Dobrý den, ahoj. Čau, vítejte v dalším díle podcastu v autě a konečně jsme zase po nějaké době v autě. Vítejte na palubě Fiatu Panda, Grande Panda. Grande Panda. Ačkoliv moc grande vlastně jako není, tak je o něco větší určitě než ten původní model. Na poměry Pandy velká je. To určitě Ta jo. úplně nejstarší, ta úplně původní, měla 3,4 metru. A byla to taková jednoduchá krabička, kterou vymyslel, nebo lví podíl na jejím vzniku měl Giorgetto Giugiaro, dodnes žijící legenda automobilového designu a nejen automobilového, dokonce byl vyhlášen designérem století. Designérem století? Jo. Za tu krychlovou věc na 4 kolech. Nejenom za tu, on třeba dělal taky foťáky Nikonu a udělal spoustu věcí, dokonce na začátku své kariéry, myšleno, když si udělal vlastní studio, tak dokonce jedna z prvních zakázek přišla z Mladé Boleslavi. Hezký. Takže slavné prototypy, které bohužel teda už jako nedočkaly se sériové podoby, ty sedmistovkové krásné škodovky z začátku 70. let. Tak dělal on. Tak dělal on. Ale to jsme teda odbočili úplně někam. To si rovnou se pustil jako do tématu. Pojďme si teďka říct, co si dneska řekneme. Takže si probereme Pandu a její zasazení do nějakého současného kontextu jednak Fiatu a celého Stellantisu, ale taky auto roku, kde je tohleto auto kandidátem, jedním z kolika? 7 finalistů. A to si budeme povídat dál? Pak se pustíme do opravdu jako nepříznivý situace Porsche, který je jako na tom dost špatně. A řekneme si proč a jestli se to projevuje nějakým způsobem do fungování firmy, případně celého Volkswagenu. Tak jo, bude mít novýho šéfa. Řekneme si taky, jak Čína, o které se tady velmi pravidelně bavíme, začala přistupovat, respektive nepřistupovat ke své elektromobilní doktríně, která dost zásadně ovlivnila vlastně celosvětový trh s elektromobily. No a já nemůžu vynechat své guilty pleasure, což je Tesla, která měla shareholder meeting, což znamená valnou hromadu v podstatě, kde se odhlasovala spousta jako zajímavých věcí a celé to bylo jako dost groteskní, bych řekl, jako představení. No a celé se to neslo v duchu toho, že si Elon Musk, pokud přijde na 1 trilion dolarů, což je v českých penězích asi 20 bilionů korun. To je několik státních rozpočtů. To je jako asi 10 státních nebo necelých 10 státních rozpočtů. Je to úplně absurdní číslo, který vlastně jako neexistuje. Vlastně to jenom jako podtrhuje jako absurditu celého tohohle podniku v čele s tady tím jako bláznivým člověkem. Tak než si Pavel najde, kolik je to nul, tak já budu teďka tady něco vyprávět o Pandě. Tak, jo? A jdeme na to. Takže Fiat Grande Panda. Je to malý městský auto, jak už si říkal, 4metrový. Je tady spousta cool věcí, které mají tohleto auto udělat přesně tak, jak jako to dneska má vypadat, jako pro mladý lidi. Není to elektrika, je to hybrid. A co si o něm myslíš? Ale ona ta elektrika být může, nebo umí. Zatím jsou v nabídce 2 verze. Hybridní, mild hybridní řekněme, a potom elektrická. My jedeme v té se spalovacím motorem, takže to je mild hybridní. A je to takový typický produkt koncernu Stellantis dneška. Taková unifikovaná technika, ale v podání Italů teda hodně líbivě zabalená. To auto je fakt hezký, chytlavý. Když s tím jezdil kolega, tak to od něj jedna paní prej už chtěla koupit rovnou na parkovišti. Vystoupila z Volkswagenu Golf a dost neodbytně studovala tady Zlatou Pandu. To auto, řekněme, že stále ctí to, co Panda má být. Panda má být malé, jednoduché městské auto, tak když teda upravíme naši optiku
koukání na to, jak má vypadat městské a jednoduché auto, tak to splňuje tady ty věci. Má to 399 cm. Jen tak na okraji 399 cm měl Fiat Multipla. Takový to strašně krásný, strašně ošklivý auto. Ano, to je málo lidí to ví a vlastně si to nikdo neuvědomí, ale to auto mělo opravdu před faceliftem, když to mělo takovou tu delfínovitou vlnu pod čelním oknem, tak to mělo 399 cm. Potom po faceliftu to přesáhlo asi o 12 mm 4metrovou hranici a do toho se vešlo 6 lidí a ještě nějaký náklad. Tak tady do toho se vejdou 4 lidi, 5 lidí, to bude asi spíš nereálný plán a má to asi 400-litrový kufr. Než tím vyjedete na dálnici, tak to funguje perfektně, dobře. Když tím jedete na dálnici, tak poznáte, že jedete v malém autě. Které je dost hranaté. Trošku potíž a vlastně tak jako symbolicky to vyjadřuje to, jak ten Fiat dneska se tak jako zmítá mezi tím, že neví, co sám se sebou a tím, že bych chtěl jako zase obrodit se. Ono to není úplně levný to auto. Tady vlastně základní verze Pandy, tady té Pandy, Grande Pandy stojí 460 000. Což je na malý městský auto fakt jako poměrně dost. No. A když si koupíte tu elektrickou, nebo když půjdete pro tu elektrickou, tak to je o 100 000 dražší. Což zase už tak velký rozdíl jako není na to, že to je elektrika, ty elektriky jsou přece jenom jako dražší. A popravdě se mi to k tomuhle auto hodí líp, ale jako rozumím, že si někdo pořídí tak je to ten zase hybrid, 600 000 teda, jo? Je to 600 000, no. Ale Fiat má stále v nabídce tu původní Pandu, nemyslím tu hranatou, ale tu předchozí. Ta se dnes jmenuje Pandina. Je taky lehce hybridizovaná a v Itálii jich jezdí spousta. No, po celém jako světě jezdí spousta jako klasických Pand, prodalo se jich něco asi jako skoro 7 milionů kusů, jestli jsem si dobře jako našel. Každopádně tohleto auto je dělané tak, aby se určité části populace jako hodně líbilo. Je tady spousta takových jako prvků designových, na první pohled velmi cool. Když se na to koukáte trochu díl, tak už vás to za stolik jako nebaví a myslím si, že se to trochu rychle okouká. Designéři se tady zamilovali do dvou vlastně jako odlišných jako stylů. Je tady ovál, který odkazuje na slavnou Fiatí továrnu v Turíně, kde je ovál na její střeše, tak ten je tady všude, tady na čelní desce, tady vlastně podél celého toho. A ta stará Panda, to si a ta je tady nakreslená taky. Je tady jako modílek takový. Těch oválů, dokonce ty ovály jsou tamhle na ukazateli teploty motoru a palivoměru. Jako jo. To všude je prostě tam slavná Lingotto, na který se jezdí nahoře, jako tam je okruh. A zároveň ale tady jsou jako pixelovitý, čtvercový, jak už světla vepředu, který vypadá jak můj oblíbený Hyundai Incel, Inster, tak i tady vevnitřku jsou tady zase přesně jako tvary rovný a kolmí na sebe, jo. Což zase má odkazovat na, podle mě, tu budovu znova, která má zase čtvercový okna. Ale je to takový jako trochu moc podle mě na sílu. Je tady bambusový nějaký jako kus něčeho, jakože Panda, haha. No, tak to by stálo za to teda říct, že Panda se nemenuje potom Medvědovi Panda, potom Medvídkovi. No, každopádně tady kus prostě jako glovebox, nebo jak se tomu říká, nebo tady ta schránka zkrátka je udělaná jako z bambusového nějakého potahu. Oni to jsou dvě ty schránky a tady tu základní verzi nedostanete. A vypadá to taky jako stéblo bambusu, zkrátka je to taková roura šedivá, hnědá, přesně, pardon. Až se Pavel bude hrabat tady v tom infotainmentu a bude na něj nadávat, tak to je přesně ten Stellantis, který je úplně otřesnej. Já na to radši ani nebudu sahat, ale popravdě, protože... Ale tak můžete, když si koupíte základní provedení za těch 460 000, tak tady je místo toho černý kus plastu a z toho takhle trčí takovej držák na telefon, jo. Aha, to vypadá fakt jako pitomně, ono by to bylo jako prakticky, ale to... Takže já jenom teda tu poznámku svojí, Panda se nemenuje po Pandě, Panda se nemenuje po tom Medvědovi, ale... A takhle vypadá ta Panda zvenku. Je moc hezká. Moc hezké je také naše povídání, které si celé poslechněte na našem profilu na forendors.cz. Takže neodcházejte a poslouchejte. Je tam toho spoustu zajímavého.